Žilo bylo jedno americké město, prolezlé až na kost s korupcí a zločiny. V něm žili dva banditi a loupežníci, známí jako Vanity a Ginter. Vanity, hlavní mozek všech operací, přemýšlel a minul každou kulku, kterou mohl. Ginter, vykonávatel zla v daných operacích, na rozdíl od toho postřílel rukojmí, jak mohl, znásilnil malé Vietnamce a... Zmrt. A z kořisti si odnesl 25%. Takže vás všechny vítám u nového Let's Play z Payday 2. Budu to hrát dneska s Vanity nebo s kanálem a já jako s Ginter. A jdeme to pěkně podělat, protože vůbec nic nevíme o tom. A co máme dělat kanál? Co to vybral? No, teďka to odstartujeme a všechny se rozvíme. Dobře, no, tak pojď. Pane mozku. Nedržkuj, já jsem zehnal ten kontrakt. Mm-hmm. Bude to trvat 2 dny, jo? To mi pak říkáš, že budem za mřížema, vole. Já jsem zehnal ten kontrakt? To on střílel? To on střílel? Takže chceme to... Chceme to úplně jako profesionálně, takže ready? Víš, co se říká, dobrý kámoš ti poradí a pomůže v nejtěžší situaci. Nejlepší sedí naproti tobě ve vězení a říká, tak to jsme posrali. Co jako mám dělat s tím tu armádou Baglu? Vem si asi ten, ne? Kokain jsme nabrali. A co máme dělat? To je jako všechno, jo, nebo jako co, ty vole? No všechno nemůžeš, postupně musíš. Jako postupně, jo? Wow, co to jako je, jo? Aha! Aha! Still action? Move the coke somewhere safe, někde ho schováme. Kryj to, pokud můžeš. Teď už nic taky nikdo, a je tam. Suavej. Je to sem takhle třeba, ten vynesu zbytek. Dělej, já to tady schovávám, za to schovávám. Jo, o, ty vole. Kryju tě, Borče. Víš, že to můžeš, tam za to jsou schovávej, viděl jsi to, ne? Jo, jo. To je náš kouk! Ještě 2 minuty musíme vydržet asi. Jdou zprava z té uličky. Já jsem je viděl. A oni to jsou svině. Oni normálně chodí k tomu kokainu, oni to začnou odnášet, tyjo. Jo? Jo, no. Ou, dostal jsem headu. Sniper, tyjo. No vidím, dostal jsem pěkný, pěknou nakládačku. Víte, já taky, tyjo. Doufám, že jsi neumřel. Ne. Chystám se na to. Sakra, ty sniper nemůžu trefit, tyjo. Mhm, pro ty 2 bágly asi nedojdem už, co? Flashbang. Jednoho jsem zabil. Dobře, mozku. Oh.
Brže, musím pomoct. Tě. Tam střelu! Pěkně! Zabil jsem aj tam. Co se tady děje, vole? We are busy now. Myslím, že už nedostanem ty dva pytle, co tam jsou. A co je teďka za úkol, ty vole? Ještě furt to samý. Ale do prdele, vole, zas mě dostali. Tak jo, tak tohle mi se možná těší, než jsme čekali, vole. Move the coke. Kam, vole? Zvedám tě, střílej. Okay, beru coke. Zpátky do toho? Ne, zpátky ne. Já jsem skočil, tyjo. Ty seš idiot, vole. A jak ti mám pomoct, vole? Asi už nemůžeš. Wow. Ty mi helpuješ? Ne. Ten svat tam mě takhle kouká, jo, jenom tak. Jenže to je tam na vrchu, víš, tak za těma dveřma, vole, který se musí lockpicknout, takže pojď na vrch, vole. Nikam neskákej, prosím tě. Díky mozku. Pohni, vole. Neboj, zaplatíš to těma svýma 25% vole. Lockpikuju, vole, dělej. Kryj mě, vole, já to lockpikuju. Já to lockpikuju, vole. Ne, já to lockpikuju. Ty ať co? No tak to lockpikuj, vole, dělej. To skoro mám. Cože, taking the bags? No. Kam to máme uložit, vole? Tady, vole. Hoď to na ten trak. No, oni to odnáší. Já vidím, vole, že to odnáší, jo. Dobrý, zabil jsem toho hajzla, co nám to nesl. Já taky. Čtyři máme odnýs, už jo, máme dva. Jo, pojď, to dáme. Pojďme, vole. Escape in available. Skákej. Kam máme? Počkej, kam? Máme utýz asi někam, vole. Kam? Lockpikuj, dělej. No já lockpikuju už, dělej. Kryj mě, dělej. Yes. Ty vole! Co je? No. Problém? Jo, jde se s čepičkou. Kámo, jsem na zemi. Kámo, zvedám. Zastřel ho, dělej. Oh, pěkně. Lehni si zase. Dobrý. Jedním zásobník, běž. A kam máme jít jako? Tam to je nakreslený. OK. Počkat, cože? Oni ho dostali? Oni dostali je to na tobě, vole. Ty jsi mrtvej? 2 minuty musíš vydržet. Relay set in. Jako kde je to? Tady to je cover úplně na pytel. Já se ho si nedostanu, hlavče. A kam máme vůbec jít, vole? Ty jsi ale zacnutej, ne? Get... No ale relay set in minuta 30. Ještě minuta 30 vydrž. Pozbíraj náboje, jestli můžeš. Vyrám. No, já jsem zatnutý ještě 2 minuty. Nebo minutu ještě. Neumírej mi, prosím tě. Ty jsi ten, co má střílet, vole. Ak myslí, dělej, jo. Však myslím, už se z toho vykecávám, vole. No tak, pánové, já se to tak nemyslel. To bylo pro babičku, ona má špatný srdce a on jí to pomáhá.
Jenom pro moji osobní potřebu ten bagel. 45 vteřin, už mi to ještě bude trvat. Už mám skoro porotu domluvenou. Takže tohodle žiďáka, ten mě bude obhajovat. Ty krásy, co mám dělat? Já oni... Ty krásy. No tak huši, ale uklidněte se. 20 vteřin. Se zvědavej, co se stane, panák. Jste natrvalo začen. Počkej, já mám vzít nějaký hostage prý, nebo co ne? Nechte mě! Wait until the helicopter... dokud se neobjeví ta, ne? Helikoptéra, no. Jsem zpátky, bo. Vykecal ses, dobrý? Jo, dobrý, bo. Vím všechno, ne? Kde je helikoptera? Tak, jo, tam tak, je, escape. Tady máte svůj M4 a můžete jít zpátky. Pojď za mnou! Já už jdu! Ale běž, ale. Ale jak jsi tam leze, vole? Piču, tam jich je na straných. Pardon za to zprostý slovo. Já myslím, že už jich pár padlo. Jdem. Aaaa, mozek. Dobro, už dostali jsme... A, tady. Běž, běž, běž. Tady ne. Sekrej ne. Oh, success. Uj, no to je první den, vole. No, já vím. Můžem další den? Fuj. Takže v pohodě, jo, všechno. Já jsem trošku obavy, jak jsi mě tam nechal chcípnout, ale... Jsi šel sednout chvilku, ty vole, s fízlama na kafe, ty vole, a... Ože. Víš, vole. Jako oni tam znají ve skutečnosti, jo, ale... No, to je jasný. Cože mám dělat? Jo, co kdybych věděl? Jo, to jsou ty? No. Tam jsou bagly zase. No, a jak se tam dostat? On se někdo bojí, vole. Už tam nás fízlo, už to nás berou! Ty to jsou větší zlodějci než my, tyjo, to je hruza. A kam je máme dostat? Aha, tam asi ne, jak je ten. A jdu pro další. Tam to je jak 20 metrů, ne? Ten elektřina, co si. Asi jo. My máme dát signál lodi, jaké si, vole. Já už vidím, jak nám to někdo odnese, jo. No teď musíme vydržet u toho, dokud se neobjeví ti. Ta loď. Jo. Takže musíme jít hlídat. Už to zase nesou pryč, vole. Ale já tady nechám ten bagl. A já jdu pro ten další. Odnáší ho to. No, vidím, no. Tak mám to hlídat tady u toho? Hlíjej asi ten, no, já půjdu pro bagl. FBI je tady. Já jsem tady taky trochu busy, vole. Chceš pomoct? Dobrý, já tím vládám. Flashbang jsem dostal. Mám coke! Už jsou záda, že... běžím! Kam zhodil ten bagel takhle k tomu? Tam ne tomu, no. Dobrý. Ještě ten jeden, zvládnem to. Snad jo. Ty to zvládneš, běž, dělej, jo.
prej hlídám, to je Vago! Mám ho. Pojďme zachránit! Ty vole, musím hlídat tady, vole, už nám jdou zezadu přes warehouse do toho. Dobře, já to zvládnu, no, jak si to, vole. Věřím ti, tak to neposer. Dobře, uvolním ti 35% místo 25%. Už ti běžím. Jeden si nech na zádech asi, ne? Ten pytel. No, bude to rychlejší, no. Ale proč máme 3? 4 tam jsou. Možná. Já nevím, já jsem odnes všechny. Asi tam někde jsou jenom bugly. No a čekám. OK. Co máme dělat? Ještě čekat furt. Heavy reinforcement, vole. Mám tady smoke zezadu. Kámo, já ležím na zemi. Se nedělej prdel. V té garáži hned za těma těma. Já vím, ale... Krej mě jdu zprava. Vidíš tam? Pojď do nej. Musíme se tady hlídat. Zatím dobrý, jo. Tady taky klid zatím. Ale jo, to budou asi dva bagly, ono ten tak blbě leží. Pak to zvedneš, kam to zmizelo? Stejš v ním palcou. Stek daň padá na všechno, že jo? Tomu se prostě nevyhneš, jo? Smrt a daň. Jistota jako smrt, vole, vlastně. Smrt a daně jsou jistý, ty vole. Aha. Dock 7? To je zase kde? Vydrž tady, zkusím to najít. On ti to ukáže, ne? Jo, hele, tamhle nalevo přijela, vidíš jí? Kanál, už tam nesu. No jo, běž, já zkusím pohlídat ten zbytek. Jo. Máš? Jo, odnesl jsem jeden. Běž ty teďka. Jo. Střídáme se. Dá se nějak běžet? Aha jo. Mozek celé operace. Nepotřebuje běhat, vole. To jsou tu jiní, vole. Dobrý, kde jsou další? Kryjou mi do prdele, ale... Pojď, ne, ještě jeden, poslední. Čau, chlapče. Zastřelu! Nás jako nemohl odvíct, nebo co? No, teď přijede asi druhá loďka. Musíme zpátky do té budovy se kryt. Tam je jediná šance. Tady navrch pojď za mnou. Tady po schodech. Du. Zalez mozku. Ty krásu, tady jsem úplně naostřel. Ani ne. Dobroš. Tady nám budou chodit přímo pod ránu, víš že? My jsme nahoře, vy dole. Dobrý, klid, tady je klid. Základní výhoda je high ground. Přesně tak. Pan Mozek promluvil. No. Hele, dole. Tak klidně si ze mě utahuj, když budu 75%, ale... Říkáš, že nebudeš trpět komplexama. No. Vzít munici. Za mnou. Mám 13 do M4. Pojď, jdem. Pojď kanál. Borče, já dostávám na... jdu k zemi. No. Mozek nepotřebuje běhat, vole. Pojď. Mám tady klid, ale potřebuji tě.
abys mě resnul. Ty jsi bůřdělej! Já se snažím! Pojď! Au, au, au. Kde to je, vole? Oh. Uf. We did it! 300 tisíc, Crew life bonus, 10 tisíc. Kolik jsem dostal? Uvidíme. Mám taky obavy, že jsme dostali... Hele, dostal jsem novou zbraň. Taky. Dobrý. Kartičku. Jakou kartičku? Já si zase vyberu či nějakou blbost. Co se... Hele, hladina zbraň dostal. Já jsem dostal. Punishmer, no. Jsem to dostal. Weapon mod tank. Co? Dostal, vole, já jdu. Počkej, teď jdu se podat do inventory, co to teda je.